Čus, já ti zdravím tohle videa, tohle video bude prank call. Říkal jsem si, že teda už moc prank cally točit nebudu, protože já jsem vám to ještě nikdy neříkal, ale většinou vždycky, když jsem já natočil dřív nějaký prank call, tak ten se pak stal. No má třeba půl roku nebo rok na to se pak to fakt vlastně jakoby stalo. Takže jsem si řekl, že se na to už budu dávat trošku pozor. Každopádně teďka jsem narazil na velice zajímavý inzerát a to, že tady nějaká slečna nabízí své panenství. Takže jsem si řekl, že slečně zavolám a že vám tohle prostě musím natočit. O slečně vůbec nic nevíme, maximálně jen to, že má předívku Linda 007, takže možná nějaká příbuzná od Bonda. Ano? Karel Nejebal, dobrý den, já se chci zeptat, dovolal jsem se Lindě 007? Ano. Prosím vás, já jsem tady teďka koukal na nějaký vaše inzeráty a docela mě zaujmuly. Jo. Jo. Víte s tím panenstvím. Ano, myslím to s tím panenstvím, právě. Nebo vy máte asi jenom jeden, jenom asi tenhle se inzerát koukám. Jo, jenom. Neprodáváte nějaký gauče nebo takhle. Jak vy to máte vymyšlený, nebo jako já vám zavolám, my bychom se mohli sejít a normálně jako prostě, jako máte ráda v přírodě, nebo doma, v kostele, nebo tak. No, jestli vám to je jedno, je to v přírodě. A může se to kolik vám takhle volat třeba lidí, jako, když tam máte takhle veřejně to, vaše telefonní číslo. Prosím? Hodně. Hodně. A vy to všechno stíháte, nebo kolik vy máte těch panenství, jako kolik jich máte? No, já je odmítávám, takže čekám na toho pravýho. Vy si vybíráte, takže vy vlastně musíte jakoby, je takhle, takže vy se sejdete první s tím člověkem a až ano. Pak usoudíte, jestli to je ten pravý nebo ne, jo. Ohledně ceny, já jsem tak nějak koukal, že to tam máte napsaný dohodou, tak jak bych si to měl představit? No tak, nějakých 20 tisíc, no. Kdy mám čas, tak to je tak asi... Teďka v sobotu. Vaše mamka nebo rodiče o tom vědí, jakože se takhle nabízíte na internetu? Ne, vůbec. Kde jsi byla? No za Vencou přece. Takže nevědí, že jste trošku kůl. Jakoby vy nejste pardon, netípejte to prostě, já jsem to myslel jakože, ty vlastně nemůžeš být když ještě seš pana. No. To je docela zajímavý, ty vole, no jo, to mě nenapadlo. Chci se ptat, kolik vám je let? 17. Aha. Dobře, sobota, tak já si to zapíšu za svoje velký uši, červený. A nějak bych se třeba ještě ozval. Jo. Tak fajn, tak já přeju hodně zákazníků, ale co to nedoví máma ani táta. Jo, děkuju. Ať se to nikdo nedozví, jako na takhle veřejně dávat celé telefonní číslo. No, aby je to si... špatný, no ale... No, trošku je to špatný, no, v 17, to jsi docela jebnutá na hlavu. Nedělám srandu, jako na to spíš myslím tak, aby si s tebe nikdo nedělal srandu, tak jako já teďka s tebe. Jasný, hele, chápu, dobrá, tak jo, tak se mě, hele, fajnově, ať se ti daří, jo, a ať je ta pro toho pravýho. A ještě se zeptám, proč ty nechceš přijít jakoby o panenství s někým, koho miluješ? Proč to chceš za prachy, necítíš se trošku jako kůru? Ne, necítím, ale... Já se bojím, že to by to byl hajzl. Jo, tak si radši zapícháš s někým, kdo ti to dá prachy. A je to jedno, jestli hajzl nebo ne. Co? No, je to pravda, no, že radši si zapíchám s někým, než nějakýho kluka, který by mohl být hajzl. Já teďka fakt nevím, jestli je tak vylízaná, nebo jestli si dělala celou dobu prdel. Každopádně mám z toho šišku zamotanou pěkně. Dejte mi vědět do komentářů, jestli to ta holka myslí vážně nebo ne, doufám, že ne. Vy se mějte fajnově, doufám, že jste se video užili. Lajkujte, komentujte, sdílejte a čest.